pak se mi podařilo založit si svoji vlastní hudební skupinu, s kterou jsme teď natočili CDčko. To CDčko se jmenuje Na gumičku nos a z tohoto CDčka vám tady dnes budeme hrát některé písničky. Ta první písnička je to právě píseň titulní, jmenuje se Na gumičku nos a je to píseň o klaunech a o hercích a o tom, že všechno, co se kolem nás děje, je potřeba brát s humorem. Na gumičku nos. Ještě tady máme bubeníka, tak jenom aby bubeník neusnul. Ví o tom bubeník? Jo, jsem čekal. Tomáš bude bubnovat na klavír. Kolem očí bílé kruhy a sotva vejdou do ticha. Diváci jeden jako druhý se popadají za břicha. Baroucha, co sní se králi, všichni slupli bez dechu. Strachy ani nepoznali, že jsem jen dobrák v převleku. Podají bez klobouku voz, vezmu si na gumičku nos, jen lásko žádnou